Dobré ráno. Kdykoliv vykročíme do tohoto světa, můžeme být cílem a jsme cílem jeho útoku. Kdykoliv vykročíme na ulice tohoto světa, budeme cílem. Haleluja. A proto musíme nosit neustále, musíme být oděni do boží zbroje. A víte, jednu věc, co nám říká Boží slovo ve Efeským 6. kapitole, tam to asi všichni známe, od takového 10. 12. verše, tak ono také mluví o tom, že je tady meč ducha, jímž je Boží slovo. A jestliže má být v našich ústech, tak my ho musíme znát, musíme nad ním rozjímat, přemýšlet, prostě jenom tak nějak jako mít ho v sobě. A nemusí to, víš, jako jsou konkrétní verše, jsou konkrétní věci, které musíš znát. My teďka, jak máme ty skupinky, tak na těch skupinkách my si říkáme třeba, nebo jaký je Bůh. Ale k tomu chceme vždycky písmo. Když někdo řekne, jaký je Bůh, a někdo řekne, on je dobrý, tak řekneme amen. A kde to máš? Kde jsi to četl? A on najednou, ale pak jsme to našli. Haleluja, protože my musíme stát na základě Božího slova. Amen. My musíme vzít to konkrétní slovo a když někdo na nás zaútočí, tak já řeknu, Hospodin je dobrý, jeho milosrdenství je věčné, protože já jsem si to četl, ať už v žalmu 118 nebo v žalmu, já nevím, 107, 106, v řadě žalmů. Já to prostě mám v sobě, já vím, kde to je, já čtu svoji papírovou Bibli, já si to nalistuju, vím, že to je tady vlevo nahoře, vpravo dole, kdekoliv, to je úplně jedno. Já jenom musím mít Boží slovo v sobě. To znamená, s čím to souvisí? Souvisí to s mým časem. Kolik ho odevzdávám Pánu. Protože, víš, možná jsou na to i výzkumy, ale já bych se skoro vsadil, že když projdeš vedle nějakého zářícího jako transparentu, kde bude napsáno třeba Ježíš je vítěz, jako když to bude hodně krátký, tak si to zapamatuješ, jo? A když tam bude celé jedno písmo, tak dost pravděpodobně tam bude další zářící transparent, který bude říkat zase úplně něco jiného. A další úplně něco jiného ze světa. Třeba mají slevu v Kauflu, nevím na co. Furt nějakou, jo? A ty řekneš, to je dobrý, to musím jít, to koupím. A ty, co bylo na tom prvním transparentu? Ty bláho, já nevím, no tak asi taky nějaká reklama, ne? Ne, bylo tam, že Ježíš je dobrý. Ježíš je Pán, Ježíš je vítěz. Haleluja, tohle musí být v tobě. Amen, v nás. Promiň, že mluvím k tobě. Musí to být v nás. Amen, haleluja. Víte, my jsme byli minulý týden v Olomouci a Pán mi dal nějaký slovo a já jsem myslel, to je jasný, to bude tohle. Tady o tom se budu sdílet. Jo, mělo to být cokoliv, něco z Jeremiáše. A já prostě den předtím tak jenom sedím před Pánem a tak si probírám Boží slovo, jenom tak si přemýšlím, víš, to je to nejlepší, co může být. Ty se můžeš posadit před něho a on ti ukazuje Boží slovo a ty si jenom tak rozjímáš. A on ti řekne, no a ještě víš tam jako. A pak zase tam sedíš a on řekne, no a ještě koukni sem jako. A tak se jenom podíváš ještě tam a ty víš, prostě on je dobrý. A najednou víš, aha, tak já se nebudu sdílet o tamtom, já se budu sdílet o tomhle. Víte, tohle je náš Pán. On to připraví, možná na poslední chvíli, ale víte, tohle on to vkládá do našich srdcí a on chce, abychom se sdíleli. Tak já jsem se sdílel, víte, já věřím, že to sloužilo všem, ale co je důležitý, sloužilo to mně, víte, já jsem si to užíval, ale ne kvůli tomu kázání, ale protože jsem věděl, že to je Boží slovo. Že to je Boží slovo, které mělo vyjít. Víte, jedna z věcí, z principů, nemáme až tak moc času, tak ale jeden z principů, už jsem se tady kdysi o něm sdílel, tak je hodně známý písmo v Přísloví, 18. kapitole 20-21 jsou to verše a je to o tom, že ovocem úst člověka se nasytí jeho nitro. A to byl začátek, takový startovací bod, to, o čem jsem se sdílel. Někdy lidé špatně chápou, že tudíž, aha, tak já mám mluvit slušně a pak to bude dobrý, Bůh mě přijme. Víš, ale tak to není. Tam je o tom, že to ovoce, protože když to propojíme dále, kdybychom šli třeba do Izajáše 55, jo, tam je psáno, že to Boží slovo vyšlo,
že ono vyjde a nenavrátí se s prázdnou. Takže tam máme dva aspekty. Jeden je ten, že jednak to slovo učiní to, k čemu bylo vysláno, a nenavrátí se s prázdnou. A když toto spojíme s tím příslovím z 18. kapitoly 20, tak najednou vidíme, že to slovo, které vyjde z našich úst, jednak má tu moc a autoritu proměnit svět kolem nás, k čemu je vysláno, ale navíc ono se k nám vrací. Víte, ono vyjde z našich úst, navrátí se do našeho břicha. A to je, čím my se nasytíme. Haleluja, největší kazatelé, největší takoví ti jako služebníci boží, víte, oni jsou plní slova, protože ho neustále se o něj sdílejí a ve skutečnosti se tím jako krmí, víte, v nich to slovo jako zbytní, úplně prostě je živý, rozumíte? To je ten způsob, jakým máme žít, takže jestliže přísloví říká, že ovocem našich úst se nasytí, teda ovocem našich, úst člověka se nasytí jeho nitro, tak my se musíme ujistit, že stejně jako třeba Pavel mluví v Efeským v 5. kapitole 18. verše, jak se máme naplňovat duchem, tak to je ono. V našich ústech musí být nalezena chvála. V našich ústech musí být nalezeno Boží slovo, protože nejenom, že ono vyjde a udělá změnu, ale ono se vrátí a udělá v nás tu práci. Protože šlo z našich úst. A to, co je z našich úst, tomu ale fakt věříme. Amen? Víte, to je ten princip. Ujistěme se, víte, to je úplně jedno, tam nikdo nemusí být. Můžeš být doma v pokojíku, někomu to pasuje na záchodě, taky dobrý, hele. Znám jedna známá prostě říká, v práci, kde já tam můžu, já se nemůžu, víte, to je světská práce. Já tam nemůžu se postavit a zdvihnout ruce a začít chválit Pána. Ale vždycky, když jdu na záchod, víš, já za sebou zavřu a já zdvihnu ruce a chválím Pána. A to jde z mých úst a to jde do mě. Haleluja. Slovo Boží je mocné a je mocné v našich ústech. Protože když z našich úst vyjde, tak jednak promění naše okolí a jednak promění nás. Ono nás nakrmí. A znovu, víte, to je, já nevím, to je takový perpetuum mobile, amen. Čím více mluvíme to Boží slovo, tak ono nás více zmocňuje a v nás roste a my znovu ho chceme mluvit, protože víme, že jsme k tomu byli posláni. Haleluja. A to nejlepší na chvalách našeho krále je, že z našich úst vychází Boží slovo. Takže k jeho slávě, k jeho chvále, ale ono se navrací k nám. Ono nás buduje, ono nás proměňuje. A my jsme potom mnohem tvárnější i pro to, co přijde dál. Amen? Jdeme na to? Protože Ježíš umí zachránit. Amen? A je zachránce. Vysvoboditel. Amen? Takže my jsme tady proto, aby jsme všichni rostli do toho. A jenom ještě k tomu hluku v modlitbách. Kenneth Hagin se vždycky modlil v církvi, kam chodil, potom co byl znovu narozený, uzdravený, tak u klavíru, tak ticho, že? A přišel za ním jednou ten pastor a říká, co se nemodlíš? Já se modlím, ale mě Bůh slyší, když mluvím potichu. Říkal, ale tobě to neuškodí, když uslyšíš sám sebe, jak se modlíš. Amen. Takže nebojíme se být hluční, ono to dělá něco pro nás. Neboj se stáhnout se k nebi. Pán mi jednou řekl, že tou měrou, kterou já volám k němu, dělám cestu. Ten můj hlas, ta moje touha srdce dělá cestu, kterou on mi odpoví. Jestli kumkáš někde za klavírem, takovouhle cestičkou se k tobě Bůh může vrátit. Rozumíte? Ale když otevřeš sám sebe, když se mu vydáš, když mu věříš, když se nebojíš být hásný, ne z těla, ale z vášně ducha, tak to je cesta velká, široká silnice, kterou on ti odpoví. Amen. Nebojíme se projevit se pro Ježíše, ne v těle, ale nebojíme se projevit své srdce. Amen. Amen. Tak jdem na to. Dneska je to tak jiný. Zvínku to bude úžasné, ale všechno to natočíme a budeme to sdílet, jo. Haleluja, Pane, my ti děkujeme, že jsi dobrý. Je tady někdo, kdo ví, že Ježíš je dobrý? Haleluja. On je dobrý, jeho podstata je dobrota. Haleluja, láska a věrnost, milost a milosrdenství, pomoc v nouzi, haleluja, on je pomocník, on je
Blaze tomu, říká Žalm 146, kdo má ku pomoci Boha Jákobova, kdo má ku pomoci, on je náš pomocník, on to nedělá všechno za nás, ale je tady, aby nám pomáhal, je tady, aby nás posiloval, je tady, aby nás vedl, je tady, aby nám otvíral dveře, aby otvíral naše oči, aby otvíral naše uši, je tady, aby nám ukazoval cestu, haleluja, haleluja, ale jsme to my, kdo jdeme a jsme to my, kdo mluvíme a jsme to my, kdo k němu voláme a jsme to my, kdo posloucháme, haleluja, je tady vítězství pro Boží lid, je tady vítězství pro Boží lid, haleluja, ale Boží lid se musí postavit, haleluja, pro svého Boha, amen. Haleluja.
tvoji tvář, Otče. My přicházíme s bázní, s úctou, s respektem, haleluja, vůči všemu, co jsi udělal, vůči všemu, co děláš, Pane. My víme, Ježíš řekl, můj otec stále pracuje, i já stále pracuji. My víme, že ty stále pracuješ, Otče. Pracuješ v srdcích lidí ke spasení. Pracuješ v srdcích nás k růstu, haleluja. Tvé slovo, které nás povzbuzuje, které nás nabádá, které nás vychovává. Je psáno, že otec, který nemiluje syna, ho nevychovává. Ale otec, který miluje svého syna, ho vychovává. Haleluja, haleluja. My ti děkujeme za tvoji výchovu a možná nám někdy není příjemná, ale kvůli tomu se nepostavíme proti tobě, ale my přijmeme výchovu. Každý jeden z nás, Pane, máme věci, se kterými potřebujeme nebojovat, ale vzepřít se jim, přestat jim poslouchat, přestat je následovat. Protože je tady někdo větší k následování. Je tady někdo svatý k následování. Je tady někdo dobrý k následování, který je věrný až k smrti. Haleluja. Tak my ti děkujeme za všechno, co v nás děláš, Otče. A už teď ti chceme poděkovat za všechno, co v nás uděláš dnešní dopoledne. Haleluja, jestli můžeš jenom zvednout své ruce k Otci a říct, Otče, já ti děkuju za to, co dneska ve mně uděláš. Já ti děkuju už teď za to, co dneska ve mně uděláš. Já vím, že jsi jednající Bůh, ty jednáš ve mně, ty pracuješ ve mně. Haleluja, ty mě měníš. Haleluja, protože mě miluješ. Ty mě napomínáš, protože mě miluješ. A já očekávám tvé jednání. A jsem připravený být proměněn. Jsem připravený slyšet to, co chceš, abych změnil. Jsem připravený slyšet, co po mně chceš. Haleluja, protože tě miluji, protože ty jsi první miloval mě. Haleluja, haleluja. Otče, my ti děkujeme, že dneska jsi mezi námi a budeš mocně jednat. My ti děkujeme, že jsi mezi námi a už teď jednáš. Už teď jednáš. My ti děkujeme, že tvá přítomnost zjevňuje naše srdce. Haleluja, tvá bázeň způsobuje, že jsme ochotní slyšet. Haleluja, haleluja, že jsme ochotní pokleknout. Že jsme ochotní vzdát ti chválu, protože vidíme, že ty jsi hoden. Ty jsi hoden. A jako jedno tělo stojíme před tebou a jako jedno tělo zvedáme ruce a říkáme, Ježíš je Pán a on je hoden veškeré chvály. On je hoden veškeré chvály. On je hoden uctívání. On je hoden svého lidu, aby ho miloval, aby ho následoval. Haleluja, až k smrti, až k smrti, až k smrti. Haleluja, haleluja. Haleluja, ve zjevení je napsáno o lidech, kteří následovali beránka kamkoliv šel, až k smrti. Nemilovali své životy až k smrti. Haleluja, a Bůh hledá lidi, kteří ho budou milovat více než své životy. Jsi to ty, haleluja, budeš milovat jeho dílo, jeho církev, jeho plány, budeš je milovat víc než svůj život. Haleluja. Budeš ochotný sloužit Ježíši Kristu a sloužit lidem, i když to bolí. Haleluja, haleluja, kvůli jeho lásce, kvůli jeho lásce, kvůli jeho lásce, kterou ti projevil, kvůli jeho lásce, kterou projevil mě. Já jsem si ji nezasloužila nikdy, ale on se rozhodl, že zůstane na tom kříži, amen. On se rozhodl, že zůstane na tom kříži kvůli své lásce k lidem, kvůli své lásce k tobě, ke tvému sousedovi, ke tvým nepřátelům, ke všem politikům. On se rozhodl, že zůstane na tom kříži. Haleluja, Otče, jak jsme sešli ve tvé jménu, my ti děkujeme za tuto zemi, kterou jsi nám dal. My ti děkujeme za tento národ, do kterého jsi nás vložil. My ti děkujeme, že nikdo z nás tady nejsme náhodou. Ty počítáš s jedním každým naším životem. Haleluja. A každý jeden z nás, tam, kde jsme, ti můžeme sloužit. A každý jeden z nás, tam, kde jsme, máme přinášet slávu svým životem tvému jménu. Amen.
A jestli máme, tak i můžeme. Ty nám dáváš schopnost tě chválit celým svým životem, každým slovem, každou myšlenkou, každým pohybem tě můžeme chválit, Ježíši. Není nikdo v této místnosti, kdo by byl vyňat. Z této milosti sloužit Ježíši vším, co jsme. Amen. My ti děkujeme za tuto zemi, Pane. My ti děkujeme, že ji máš na srdci, že tvůj duch prochází právě teď celou Českou republikou, prochází celou Evropou a jedná a povolává své služebníky a připravuje si své služebníky a vyučuje své služebníky. Haleluja. Uvádí je do svých pravd. Haleluja. Vyzbrojuje je a vysílá. My ti děkujeme za celou Evropu, my ti děkujeme za tuto zemi. Tvůj duch prochází celou touto zemí. Tvůj duch prochází právě teď tímto shromážděním a shromážděním v KS a shromážděním kdekoliv se schází lidi ve tvém jménu. Amen. My se modlíme za tuto zemi, Pane. Ať tvá sláva je zjevná, protože najdeš dostatek svíček, které se nechají zapálit. Najdeš dostatek pochodní, které se nebudou spírat tvému plameni. Haleluja, haleluja, to je náš Bůh, velký v lásce, velký v moci, velký ve svém slitování. Amen, amen. Ježíši, děkujeme za tu milost, že ti můžeme sloužit. Děkujeme za tu milost, že ti můžeme vydávat své životy. Haleluja, díky, že se můžeme milovat navzájem tvojí láskou, protože každý z nás jsme tvé dílo. Amen, amen. Nikdo nemůže přijít ke Kristu, pokud ho Otec nepřitáhne. Haleluja. Poslytáme svůj hlas, svatý lid tvůj se schází vším, co jsme, chválíme jméno tvé. Naši touhou a snem je vidět tvou slávu, slávu tvé, milosti nádherné. Pozvedáme svůj hlas, Ježíši, pozvedáme svůj hlas, svatý lid tvůj se schází vším, co jsme, chválíme jméno tvé. Naši touhou a snem, dáváme.
byl a který přichází, toho svatého na věky věků. Jaká výsada se moci s tebou scházet, Pane. Jaká výsada tě moci následovat. Jaká výsada tě moci milovat celým srdcem, celou silou. Haleluja. Celou myslí. Haleluja. Haleluja. Jaká výsada. Jaká výsada. Haleluja. Haleluja. Ti přinášet slávu vším, co děláme. Haleluja. Vším, co děláme. Vším, jak jednáme, tím můžeme přinášet slávu. Vším, co děláte, ať jíte, ať pijete, dělejte to ke slávě Pána, amen. Ať jíte, ať pijete, ať nejíte, cokoliv děláte, ať je to ke slávě Pána. Cokoliv děláme, ať můžeš říct, toto je ke slávě Pána. Haleluja, protože v našich srdcích hluboko je touha o vášeň. Čistá láska k Ježíši Kristu. Čistá láska k čistým cestám. Touha po čistotě, svatosti. Haleluja. V Kristu je nové stvoření a nechodí po špatných cestách, nechodí po špinavých cestách. Miluje to, co je čisté. Miluje to, co je svaté. To je jeho směr. Haleluja. Haleluja.
uctívám. Předváží to, aby stála. Takovou byl milován, tak miloval. Tomu jsem společenství, abych tě uctíval. Ježíši, haleluja, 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 Pane, haleluja, Ježíši, my víme, že jsi vzkříšený, že jsi živý na věky věku. A my právě teď vítáme na tomto místě tvoji mocnou přítomnost. Přítomnost, která umí obvázat, přítomnost, která umí uzdravit, přítomnost, která umí proměnit. Haleluja! My vzýváme tvé jméno na tomto místě a my vzýváme tvoji přítomnost, Pane, jednej mezi námi, jednej v nás, jednej skrze nás. My víme, že jsi Bůh mocných činů. Haleluja! Bůh slávy, Bůh milosti, Bůh, který přichází, aby proměňoval, oblazoval, uzdravoval, vyzbrojoval a vysílal. My vítáme a milujeme tvoji přítomnost na tomto místě, Ježíši. Jednej mezi námi, Pane. Dotkni se každého srdce, každého zranění. Já se modlím, Pane, já tě prosím, obvaž každé zranění, uzdrav každou ránu. Otevři každé oči, otevři každé uši ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, haleluja, haleluja. Každé oko, které nevidí, duchovně ani fyzicky, ať vidí. Ve jménu Ježíše Krista každé ucho, které neslyší, duchovně nebo fyzicky, ať je otevřeno ve jménu Krále králů, který přišel, aby vyhlásil vidění všem, kteří nevidí. Amen. Aby vyhlásil slov těm, kteří neslyší. Haleluja, náš Bůh je živý. Amen. On je mocný, on je mocný, on je mocný. Haleluja, vůči těm, kteří mu věří. Haleluja, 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 haleluja. Haleluja, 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 haleluja. Je to tvoje srdce, které otvíráš pro jeho jednání. Je to tvoje mysl, kterou povolíš. Haleluja, řekneš, Pane, tvá vůle se děj. Co chceš ve mně udělat, to udělej. Co chceš odříznout, to odřízni. Co chceš mi dát, tak mi dej. Co potřebuju uzdravit, tak to uzdrav. Ať je tvá vůle, jak v nebi, tak i na zemi. Ať je tvá vůle, jak v nebi, tak i v mém životě právě teď. Já ti vydávám svůj život, já ti vydávám své tělo, protože k tomu jsem byl stvořen, abych tě uctíval vším, co jsem. Haleluja, to je to nejkrásnější místo pro každého z nás. U jeho nohou, kde vnímáš jeho přítomnost, vidíš jeho oči, jeho úsměv, jak se na tebe usmívá, plný lásky a říká, jsem tak rád, že jsi přišel, jsem tak rád, že jsi tady, jsem tak rád, že jsi se mnou. Haleluja, drž se mě blízko a já tě naučím a vyučím, jak žít život ve slávě. Haleluja, drž se mě blízko, zůstávej se mnou. Haleluja, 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 Ježíši, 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 haleluja, Ježíši, Ježíši, haleluja, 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 haleluja.
musíš být. Haleluja, on je totiž dokonalý gentleman. Nachystá džbán, nachystá sklenici a řekne, kdo má žízeň, přijď a pij. Nachystá pramen, nachystá řeku a řekne, kdo má žízeň, přijď a pij. Proč vy nakládáte peníze za to, co vás nenasytí? Přijďte ke mně a jeste to tučné, co vám nabízím. Amen, amen, haleluja, amen, amen. Jedno písmo v Žalmu 105 a tam se říká, dotazujte se na Hospodina a jeho moc. Jeho tvář hledejte ustavičně. A to písmo se mnou bydlí od té doby, co Peťa Navar tady ten žalm četl. A tak to je, ti, kteří hledají, ti nalézají, amen. A já jenom chci říct všem, je život v Ježíši, je život v Kristu, v tom pomazaném, který nenajdeš nikde jinde. Je pramen vody, který nenajdeš nikde jinde. Je strava, je pokrm pro tvé srdce, které nenajdeš nikde jinde, než v Ježíši Kristu. Ale musíš přijít, musíš hledat, musíš najít ten stůl, kde to leží a naučit se, jak brát. A on ti bude pomáhat ze začátku, aby ses naučil, jak přijímat ty jeho věci. Ale on je dokonalý gentleman, on nebude, jak husám se dřív tlačilo do krku, možná ještě teď se to někde dělá. On není krmič hus, on předloží, nabízí svoji lásku, nabízí své přátelství, nabízí požehnání, dokonce ho na nás vylévá tak hojně, že je těžko to ustát. Ale pokud chceš chránit svůj život před Kristem, před jeho vůlí a roztáhneš nad sebou ten deštník, tak to tě mine. Všechen ten déšť požehnání tě mine. A ty si říkáš, to mám pěkně ten svůj život. Sice bídnej, ale je můj, já si ho šéfuju. Sklapni deštník a dovol jeho požehnání. Dovol jeho životu. Dovol jeho lásce, ať tě zaplaví. Amen. Haleluja. Díky Ježíši. Amen. Haleluja. Haleluja. Amen. Amen. V Starém zákoně přinášeli zvířata jako oběti. Ježíš přinesl sám sebe jako oběť a to stejné můžeme dělat my. Římanům 12 říká, přinášejte svůj život, své tělo jako oběť. Ta skvělá zpráva je, že Bůh nepohrdá a on si nevybírá ty oběti. On přijímá každou oběť. A jestli jsi plný síly a darů, nebo jestli jsi chudý a zlámaný, on nepohrdá zraněnými srdci. On je přijímá. On je přijímá. A říká, to je nádherný dar, který mi neseš. Zlomené, strápené srdce. To je nádherný dar. To je nádherný dar. Já ti děkuju. Dovol mi, já ti ho uzdravím. Dovol mi, já ti ho naplním životem. Ježíš miluje zlomené životy. Amen. Miluje je přijímat jako dar. Takže je jedno, jak vypadáme zvenku, jak jsme moc úspěšní nebo úplně lůzři, ztracenci. Vevnitř všichni potřebujeme Krista. A blaze nám, když položíme svůj život na ten oltář, vezmeme slovo a řekneme, Pane, ukaž mi, co mi chceš říct. Já ti vydávám svůj život. Amen. Amen. Děkuju, prosím, kdo ještě nesedíte, můžete si sednout. A Michal před lety říkal, chvály ti můžou připadat nudný, anebo je to wow. Ale je to o tvém srdci, kde je nastavený a o tom, kde přebývá. Takže vás chceme pozbudit, Pán je tady, je s námi a chce s tebou dneska jednat. Amen. Takže, Pane, my ti znovu děkujeme za tu práci, kterou dneska uděláš v nás a děkujeme ti za tu práci, kterou už děláš. Haleluja. Vstáváme ti veškerou chválu a dík Ježíši. Amen.